Anebože, co to děláte? Přesýpat si hodiny. Klauna? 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 Čau lidi, pokud jste viděli poslední video, které bylo o klaunovi, tak jistě víte, že by to mělo pokračovat tak, že dneska budeme s klaunem hledat divokého lva a tak dál. To bohužel úplně nevyjde, protože teď není k tomu vhodná příležitost, venku není dobré počasí a tak dál. Každopádně dneska by měl klaun přijít, sice úplně mimo video, dneska totiž vůbec nechtěl, abychom točili, jenom chtěl po dlouhé době, ač to teda asi zní divně, pokecat, jo? Chtěl prostě se setkat mimo video, tak jsem mu řekl, že ano, a vymyslel jsem na něho zároveň takovou dost zajímavou věc. Dneska tady nejsem sám, Danku. Čau. Ale společně s Dankem, kterého můžete znát z videa, kde jsme dělali Tlustý versus Hubený, ale to teď není úplně podstatné. Dneska mi Danek bude pomáhat, protože jsme si nachystali dost zajímavou věc, já vám to za chvilku ukážu, než klaun přijde, měl by přijít asi tak za, kdy říkal, 10-15 minut. Ano. A uvidíme, co z toho vznikne, protože jak vám to ukážu, tak no, jdeme na to, Danku, je to zajímavé, že? Jo. Já už jsem se přesunul na chodbu, protože to, co vám chci ukázat, je sice i Danek, ale to není to hlavní. Dneska tady, Danku, máme kolik kilo soli? 100 kilo. 100 kilo soli a co chci udělat je to, že nějakým způsobem se budu snažit toho klauna nalákat do vany a potom tam na něho budeme tu sůl sypat. Co myslíš, jako vyjde to? Možná jo, jestli se nechá překecat. Přesně tak, já tady mám Danka hlavně proto, aby mi pomáhal s tou soli a potom s kamerou. A myslím si, že to bude hodně zajímavé. Tady toho fakt hodně, některé už jsou dokonce rozbité. No dopravit to tady to byla taky celkem velká sranda. A já si myslím, že už můžeme jít čekat Danku na toho klauna. Jo. Lidi, já už jsem něco slyšel, myslím si, že každou chvilku přijde ten klaun. Danku, ty bys měl asi odejít pryč, protože... No, pojď. A čekej tam, jo? Klaune, promiň, počkej, klaune, tady jde o to, že já točím vlog, jestli ti to nevadí dneska. Ty vole, proč zrovna teď? Protože já potřebuji něco udělat rychle, vím, že jsme si měli jenom pokecat, ale já potřebuji strašně něco, promiň, potřebuji něco udělat, jestli ti to teda nevadí, jestli jo, tak já to vypnu. Chceš mi ten můj novou sílu? Cože, ty máš nějakou novou sílu? Chceš? No. Co to je zase? Au, ale tak ty to bolelo víc než normálně. Co to je? To je sůl, klauna. Proč máš tohle? To mi úplně asi nedošlo, no. Co ti nedošlo? Co? Ne, nic, to jsem tak uvažoval na hlas. Co? Co? Co ti nedošlo? Ne, to je asi jedno. Klaune, já mám otázku. Jak se máš dneska? Tak přišli jsme si pokecat dneska, ne? Já si říkal, že točíš vlog. Ano, ale to je mimo... Pane bože, přišli jsme si pokecat, i když točím vlog, je to úplně jedno, ne? Mezi náma jsem úplně unavený dneska. Jak to? Mhm, no. Tak to je fakt zajímavé, že nevíš, ale jako každý ví asi, proč je unavený. Co je? Jsem unavený. A nejsi spíš nemocný? Znáš ten vír, co teď šíří sem momentálně? Kde spí klauni, nevím. Ve vaně. Proč by spali ve vaně, pro boha? Čau, bráku. Ahoj, čest. To seš ty, ale klauna. Já vím. No, dobré, a proč jsi mi teda říkal, že klauni spí ve vaně? Ty si chceš jít schrupnout, nebo co? Ty jo, asi půjdu, no. Klaune! Čau. Danku? No? Teď musíme jít pro ty věci, protože tam je spoustu věcí v koupelně a vyndady, jo? Tak pojď mi pomoct. Teda doufám, že už bude spát, jako. Taky doufám, no. Tak počkej, uděláme to. Cože? To mě ho nezbudí. Já se snažím.
zkus to teda. Já bych si dal něco chvíli. To není asi úplně dobrý nápad, protože když jsem na něho v jednom videu sypal tu sůl, tak ho to úplně jako nahypovalo, víš? No. Nejsem si úplně jistý, jestli to, ale budeme pokračovat. Musíme to dávat někde do nějakého pytla, pro nějaké asi zajdu. Tady mám takový malý jakoby pytel, do kterého to mám dávat ránku. Jo, nějak se tam budeme snažit prostě dávat, no. Lidi, napadlo mě, že bych vzal nůž. A tím nožíkem bychom to rozdělávali, ať to máme narychlo. Janku, tady máš nůž, můžeš to dělat tím? No. Počkej, dej to se. Co děláte? Nic, my točíme jenom video. Proč mě točíš? Promiň, my tě necháme být, jo? My ti zhasneme. A já ti zhasnu a nechám tě být, jo? No dobře, dobře. Spinkej dál, to bude dobrý. Já tady dám asi stativ a můžeme to dělat najednou, jo? Co ty na to? Dobrá, zkusíme to? Kdyby to dobrý napadlo. No, ať to neděláme tak dlouho, víš? Danko, ještě řekni, co nás napadlo rychle, úplně no, mimo. Napadlo nás, že by, aby to bylo rychlejší, tak si vezmeme kybel. Máme tady kyblík, do toho si toho dáme více najednou a potom to vždycky z toho kyble najednou vysypem, že? Jo. Tak jo, tak jdem na to. Dobré. Takže my jdeme teď dělat tu sůl, dali jsme si to tady do pokoje, uděláme to všechno najednou, aby to bylo rychle, asi vám tady dáme timelapse a jdeme na to. Jenom 10 balíčků, takže tohle je 10 kilo, takže to budeme dělat asi 10krát, Danku, ale jdeme na to, jdeme to tam vysypat, jo. Další už nebudeme ukazovat. A pak to dáme najednou asi. Tak tady dolů. Tak ty nožičky pěkně tak, no. Pozor. Zatím je v pohodě. Danku? No. Ukážem jim to? No. Ty vole. Tady to je zatím nepořádek, který nám máme, tady to nám ještě zbývá, no. Že Danku, máš další v ruce. Tady máme jeden hrnec, druhý hrnec, takový kýbel, druhý kýbel s mopem, které jsem musel použít a to největší, to budeme muset vzít asi ve dvou, je tohle. Tady je neskutečný nepořádek, Danku. No. Asi budeme muset použít tam ten přístroj za chvilku. Jo, no. Tak ještě a zase já, jak je díky, co? No jo, ještě tady vezmeme teda jeden ten a asi to tam jdeme nějak dát, ne? Dívej, kam si to hodil, Dane, tady ne. V pohodě. Já vezmu první tady ten kybel, i ten je dost těžký. Tak Danku, teď mě natočíš ty, jo? Vem to. Jsem to radši tak, ať to nerupne, no. A ne do obličeje Dana, jo? Nejhorší, že on má úplně dlouhé nohy a celé je tam nemůže dát, že jo? Bohužel. No Danku, teď nám chybí ta velká doza, kterou nevím úplně jak zvládne jeden člověk, tak to asi vezmeme ve dvou, ne? Já jsem měl za dva. Tu celou vezmeš? Jo. Dobrý, jo. Danku, cítíš se na to? Jo. Tak pojď. 3, 2, 1. Hop! Oh, no sakra.
a ti to nespadne, tyjo. To už je fakt brutální, tyjo. A nemoc na hlavu, ať jakoby, to asi víš, že? Ty vole, on už je v tom skoro celý, to je úplně super. Tak, Danek se odprašuje od soli a Danku, máme tady poslední dvě ty plata, plus ještě tady dvě a to už by mohlo vejít do toho, ne? Tak jo, tak jdeme na to. My to opět stopneme a ozveme se vám, až to budeme mít hotovo. Už jsme v úplném finále, takhle to teda vypadá, máme tady ještě jednu plnou a trošku tady v tom kyblíku a už to tam jdeme dát a uvidíme, zkusíme ho pak nějak vzbudit, jo? Jo. Dobré, tak jdeme na to, já beru tohle teďka. Jo. No tak samozřejmě. Co nejmenší, jo? Ty bereš to, to je jasné. Takže já tady jdu vysypat ještě toto. Tak. To vrátíme tady. Co tam? Kdybys mi uhnul? Jo, já už jdu. Nesmíš tak řvát. Jo. Zkus mu vodnout matitu do srdce. Myslím, že to k něčemu bude, jo? Ale nevím, ale můžem to zkusit. OK, tak já jdu na to teda, no. Čekej. Lidi, pamatujete si, jak byl nahypovaný, když se mu jenom trošku potřelo ránu solí, takže vlastně možná proto to chce. Takže 3, 2, 1. Co to je? Co to je? Klaune, zvedni se! Klauny! Ne, to jsem neměl dělat. Tohle byl hodně špatný nápad. Dane, tohle jsme neměli dělat. Sakra, ježi, ne. On bude na hypo... Ne, já už to vidím, jak se v něm zbuzuje ta síla. Ne, nech tu mačetu, klaune, nech tu mačetu. Ne, co děláš? Běž, Dane. Do prdele. Teď potichu, Dane. Do prdele. Klaune, to... To si děláš stran, do prdele. Ne! Danku, dobrý? Nech toho, klaune, prosím tě! Přestaň na to! Ne, prosím! Co teď? Do prdele, tady je nebo... Kam jdeš? Pojď sem! Potřebuje sůl, ale k čemu? Doufám, že ho to nezregeneruje úplně. Jo. Pane bože. Co to na mě zkoušíš? Klaune, ty jsi usnul, já jsem myslel, že máš rád sůl. Ne. Bože, co to děláte? Přesýpací hodiny. Klaune? Deset tisíc léků pro odplatu. Ne!